Čaute, vítejte mě dalšího videa, tentokrát je to znova z standoffu, no, tak. Je po třetí, natáčím to všechno za sebou, úplně všechno za sebou. Skončím jedno video a začnu hrát další, tady vidíte, že jsem první, tak to screenshotnu, ale jsem, no tak ne, no, tak se to screenshotnu a mám záznam na tom. Připojíme si k tomu, ten je dobrý. Hop. Ten ještě už hrajem. Já mám, se to laglo. Dobrý. Jdu pro vlajku očí. Ten první bude tady. Tady je střílečka. Teď tady musím nazbírat vody. No tak já jsem to nespěl. Koukáme. Na první máme 6 bodů. Na borcí. A to musím nějaký vody. To dostanu. To je první nebude. To musím udělat. Podstavíme. Zabil samo. Takže jsme furt první, máme 11. Jsme nejlepší od nich. Mají 17, dobrý. To je na vlajky, co? Já tady hraju jakože to je na střílečku, ale co beru. Já nehraju tak nějak na vlajky. Já hraju hlavně na vodu, tady se dá hodně nazbírat hodně vodu. Takže to se dobré chcete. Že on to nedodělal. Tak to tam na tu vláčku, dítě s náma, ne? Počkej, nechci, ne? No, tak mi to spadlo. Nevím, proč tím bojovat. Nespawn. Beru vlajku. Dělejte to by to. Jsem poslance, ať mám zase nejvíc bodů. Tohle jsem ho dobrý. Capture máme 5 bodů. Jsem nejlepší, takže jsem borec. Mám základní zbraníčku. Nechám, ať mě zabije. Zabij mě. Tak ne. Zabij mě. Co bude mě střelí? Když on takhle, tak já takhle. Mami, dobrý. Co nejlepší? Sám nejlepší, no teď už nejsem nejlepší. Obod! Já rychle musím zastřelit někoho. Nechal nezastřelit! Ne, kamo, obod! Chci být první. Naše vlajka. To je vlajka. Nechte mám vlajku! Ne! 6 bodů! Musím přesílat. To je jedno, no. Tak, musím tady vůbec.
Mám vlajku, mám vlajku, mám vlajku. Mám vlajku, mám vlajku, mami. Pojď. Ne, mě zastřelil. Ne, 8 bodů. No, teď on to zase dá, že jo. Počkej. Jo, já jsem hned dostal body. Protože jsem to donesel, co mám zastřelil? Onuka Josef. Zastřelil Onuka Josef. Mám vlajku. Ne! Nebo vy spíš mám očetný hru, takže... Kurva, to co ty hru teďka? Mám 4 sekundy na to, ale jsem zdrhnul. 1, 2, 3, teď. Teď to už pomůžu. No jasně. 3. No jasně, já jsem to. Tam jsem body já. Další tam. Nemůžu hrát. To je konec? Jo, já jsem vyhrál. Jo. Proč jsme vyhráli? Jo, já jsem fakt vyhrál. Jo, tak jo. No, dáčíme. To bylo krásný. To je moc nahlas, to nechám takhle. Tak takhle, tak. To jsem měl těšil, to je lepší, takže k tomu můžu povídat. Bude to všechno o hodně lepší. Za chvíli si budeme moct koupit nějakou bednu, takže už máme určitě přes 100. A když tak máme 8 nábojů, si myslím. Takže můžeme si něco koupit, teda zastřílet a pak budeme mít určitě 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď. Prosím, ať je to Itálie. Itálie, pojď. Co to je? Jedu sem, tak. To je znovu to je dobrý, hurá. Už teďka zrovna na sebe. Ne, já jsem se bagnul. Tak, dobrý. Takže vlajka. První bude moje. Jako rebel. Hop. Ne, zabijte ho. Má hustou masku, jdeme opětí masku. Dobrý. No taky dobrou masku, já chci taky konečně nějakou masku už. Něco bez masky. Co to zase zbrojím? Můžeme dát za ráno. Nic nemohl. To takovou sekundu. To je nějaký cheater. Máme vlajku. Ne. Tam je mohl čornout, teď jsem tady byl, přesně na baní. Yes.
teďka jsme poslední, no, tady to dáme. A už jsem tam pro vás nějaký velký borci už nenes. No, jsme druhý. Je dobře, aspoň je tak. Celý aspoň zase první dneska. No sama, takže jsme první, dobrý. Takže aspoň tak. Mě zabili, to jsme měli zase velký, no. A to ani nemyslím. Tady ho. Nemám vedle s tou vlajku se říct. Máme ho, dobrý, máme ho. Tak zabijí dva na dva. No, dobré. No, počkej, no, dobrý. Kolikátý jsme? Dobrý, má 20. No, to asi má dvakrát tolik než je. No, tak něco, tak jsme druhý, no, aspoň to tak aspoň. 1, 2, 3, 4, 5. Pokud nepočítám, 6, pokud nepočítám, no 5, pokud nepočítám toho offline. Což je 5 proti 3. Jako to nechápeš. Tak pro tohleto video by to bylo zatím všechno. Zatím se uvidíme za chvíli, čau.